Tak dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petršach. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat na partii, kde Kramník docela vytočil šachově Garryho Kasparova, protože Garry Kasparov měl spoustu šancí, jak tuhle tu partii vyhrát, ale nakonec bude zmaten a zmaten. A po rošádě samozřejmě to ten Garry vzal na e4 a po dáma h3 je tady spoustu šancí, jak dokázat Kramníkovi, že ten útok je nekorektní a že ta pozice je pro černýho prohraná, ale zahraje špatný tah na f3 koněm a Vladimír mu to vezme na g3. A tohle to nás čeká v této partii, kde si započítáme, protože na konci bude ten Vladimír Kramník matit bílého a některé varianty neuvidí, některé uvidí. A já se vás zeptám, jestli dopočítáte to, co černý neviděl. A pojďme se podívat na tuhle tu partii, která se hrála v roce 1996. Možná v době, kde stará generace šachových mistrů jako Karpov a Kasparov pomaličku odcházeli do šachového důchodu a nastupovali noví zabijáci, jako je Vladimír Kramník, Vyšší Anand, Topalov, Širov a další. Takže ještě doba, kdy Magnus Carlsen nevěděl, jak se dává mat jezdcem a střelcem, ale on se to naučil za pár let. B5. A v této variantě je důležité se dívat na to, kdy hraje bílý tah E4. Když zahraje bílý tah E4 hned, je důležité, aby černý reagoval okamžitým tahem C5. A pozor, když ten bílý nespěchá s tahem E4, tak si ten tah C5 ten černý může připravit. Samozřejmě tah C5 je tady pro toho černého životně důležitým tahem, protože musí rozhrát svého zatím špatného střelce na B7. Pojďme se podívat na variantu E4 a po tahu E4 musí hrát ten černý C5. Nemůže teďka hnedka C5, protože by mu ten bílý vzal zdarma na B5 pěšce. Takže musí zahrát B4. Už nemá čas na tah A6. Nemá. Musí zahrát B4. A teďka dá C5. Napadne dvakrát na E4. A ta pozice začíná být zajímavá. Samozřejmě E5 dává smysl. A teďka ten bílý zarošuje. Černýmu rozbije centrum, na druhé straně hodně zůstává dlouho a nebezpečně s černým králem v centrum. Takže věž E1, aby vzal na D4, G6, aby dal někam svého černopolního střelce, garde, dáma A5, dobré pěšce, tak A6. Asi nechceme, aby ten jezdec šel na B5, na C7, na D6, takže tak A6 dává smysl, ale ještě stále ztrácíme čas. Teda jsme teďka černí, takže ztrácíme čas černýma. A potom A3, to asi vezme a střel na G7. Docela pěkná pozice, kde obě dvě strany hrajou na výhru. Tady věřím trošku víc aktivitě těch bílých figurek, ale na druhé straně, když to ten černý přežije, tak všecko bude možná OK. Samozřejmě je tady ještě otázka, jak bude bílý bránit na E5 pěšce, anebo jestli ho bude vůbec bránit. Ale tohle je taková varianta, která v tomto videu není důležitá, protože ten bílý nešel do E4 hned a zarošoval. Tak jo, víme, že po rošádě ten bílý půjde do E4 a my musíme hrát C5, proto teďka nejlepší tah je A6 a samozřejmě přijde tah E4. Tak C5 je pro toho černého životně důležitý a zahraje ho hned. A teďka je to přesně podle pravidla, když jedna strana hraje na křídle a to hraje černý, nejlepší odpověď je hra v centrum. Takže E4, D4, někdy D5, E5, prostě když ty vpravo, tak já v centru. A pojďme se podívat, tak D5. Nejlepší políčko pro toho černého teďka je C5, ale na políčku C5 je černý pěšec. Takže dává smysl zahrát C4 a tím pádem jsme získali pěkné políčko na políčku C5. Dáma C7.
A jdeme na C5. Napadáme dvakrát na E4, protože hrozí tah B4 a potom bychom si možná vzali na E4. Já říkám možná, protože tady ten král je docela nebezpečný a nevím, kdo z vás by měl odvahu brát takovýho pěšce. Přišlo B4, asi se nebudeme zpátky vracet, tak vezmeme zádem B4. Takže teďka to začíná být opravdu pěkné, protože Garry Kasparov, ten hrál šachy dynamické, útočné a nacházel překrásné obraty. Zahraje jezdcem na A4 a je na nás, jestli si vezmeme, když jsme černýma, na E4 nebo ne. A Vladimír to vzal na E4 a tu partii potom komentoval ve smyslu, mám dobré figurky, vím, že je to nebezpečná pozice pro mě, že můj král je v centrum, ale věřím tomu, že mé aktivní figurky to ustojí. Takže to je taková reakce, že je důležité se dívat na vaše figurky. Když jdete do rizika, dívejte se na vaše figurky, protože to je to, co vás udrží nad vodou, anebo vás stáhne pod vodu. Dobré figurky je vždycky dobré mít. Vzal na E4 a vzal na E6. Pozor, teďka to začíná být docela ostrý, protože ten král na E8 jakoby zaspal. Nechceme to vzít takto, protože to vezme jezdcem nebo dáma H5. Tohle to ne. Tohle to nechceme. Takže musíme zarošovat. Tady, když ten černý nezarošuje, dostane ťavku a nezahraje si. A zahrál třes na D6. Napadl na H2. A je na bílém, aby něco zahrál. Vzal na F7. A otázka zní, čím je to lepší vzít dámou nebo králem? No, lepší to je vzít tak, aby ten černý zarošoval. Jestliže černý nezarošuje, tak tuhletu pozici si nezahraje. Takže z toho důvodu je to lepší vzít dámou. Kdybyste to vzali jinak, tak je to nebezpečný, protože možná byste si řekli, že zarošujete ve F8 a takto. Ale ten bílý vám to nedovolí a když zahraje dáma H5, asi G6, dáma H3, tak ta rošáda není zrovna možná, protože po věž po 8 je dáma H7 samozřejmě a ten král je hodně nebezpečný. Takový král to není zdravý král a tady by to dopadlo špatně, takže jenom na ukázku, že když máte dvě možnosti, tak si vyberte tu bezpečnější a tady ta bezpečnější je zarošovat. A proto dáma na F7. Dobře, F3. Dáma na H5, vytváří tu nějaké hrozby, vzít na H2, pak malá rošáda a s nějakým útokem. Dejme tomu, kdyby to vzal, tak asi přijde dáma H2, určitě král na F2, malá rošáda. Tady by to bylo hodně nepříjemné pro toho bílého. On má sice materiál víc a ta věžka, ten kůň, ten střelec nehrajou a všecko by se otočilo. Takže nedivím se, že po dáma H5 tohleto nechtěl hrát ani Garry Kasparov a zahrál tak G3. Tak jo. Teďka v této pozici ten Vladimír zarošuje. Nechá stát na E4 jezdce a říkám dopředu, není to úplně nejlepší řešení a kdyby našel Garry Kasparov obranu, tak to vyhrál. Ale pozor, skoro každý umí dobře útočit, ale ne každý umí se bránit. A to neříkám, že to neumí Garry Kasparov, já to říkám proto, že když chcete porazit lepšího hráče, tak nejlepší je hrát agresivní šachy, které ho zatlačí a které mu dělají problémy, protože nikdo nemá rád starosti a nebezpečí. Takže teďka místo rošády bylo zajímavé vzít na G3 a teďka rošáda. Ono máte takto ty dva střelce a docela fouká na toho bílého. Vy stejně máte o figurku méně, ale možná tohleto je zajímavější. Třeba při obraném tahu věž A2 a ten tak si zapamatujte, ten tady bude často rezonovat. Toto vypadá jako docela zajímavá partie, kde jsou tam docela pěkné možnosti za černého. Je tady spoustu šancí, kde se ten bílý může splést, ale nestalo se to. Po rošádě to samozřejmě Garry vzal. Má o figuru víc. Dáma H3. A teďka je právě ten správný okamžik, jak to hrát. Když na vás soupeř útočí,
když máte víc materiálů, je nejlepší obrana vyměnit mu figurky. Bez dam, bez černé dámy, by tam nebyl žádný útok. Takže jak jít do pozice, jak bychom ty figurky měnili? Dáma E2 je asi vyhrávající tah, samozřejmě s hrozbou dáma G2. A přesně tohleto chci tady ukázat. Když se naučíte dobře bránit, vyhráte spoustu partií, protože spoustu hráčů hraje útok na výkonnost 2300, ale obranu na 1500. Takže když se obráníte, tak ti hráči to nevydrží. Dáma E2. Varianta, která říká, že by možná šlo věž E8, že by napadl ten černý na E4 dvakrát, vezme a pak je tam dáma F1. Něco takového, není to vynuceného, ale to je ukázka, jak se správně bránit. Prostě jít do obrany s výměnou figurek. Když se bráníme, nacházíme výměny. To je nejlepší obrana, vyměnit soupeři nejlepší figurky. Tady Garry Kasparov to ale trošku podcenil a zahrál jezdcem na F3. Vladimír to vzal na G3 a opět nejlepší obrana je dáma E2 a prostě jít do koncovky bez dam. Prostě vyměnit to a nějak to přežít. Stále ten bílý má o figurku víc, ale zahrál jezdcem na C5 a pozor, tady už je to asi špatné a tady už Vladimír hraje na výhru. Vezme na F3. Wow, tak to hrával Michal Tal. A ještě tady je nějaká šance toho bílého to zachránit. Asi by to šlo do koncovky po tahu věž A2. A opět ukázka, jaká je tenká linie mezi obranou a špatným tahem. Prostě, když už je zlé, tak do obrany. Věž A2. Asi by ten černý šel někam sem, kdyby to vzal, napadl tady jezdce, samozřejmě napadáte ještě tohoto střelce, takže možná střelec E3. Pěkná varianta je na F4 střelcem, protože když to vezmete, tak asi vezmu jezdce, takže by to šlo vzetí, vzetí a někde tady by ten černý měl výhodu, protože v otevřené pozici bude lepší střelec. Bílý má docela hodně pěšcových slabin a neříkám, že tady černý vyhraje, ale že bych to radši hrál za černýho. Tady byla ještě poslední šance toho Garryho Kasparova, ale on vzal na F3. V této pozici má černý o věžku méně a přitom je vyhraný. Takže asi dáma H2 je správně a zeptám se vás, jestli byste viděli tah střelec na C6 a na B5. Tohle to je vyhrávající tah. I když máte o figurku méně, o věžku méně, tak je dobré hrát všemi figurkami. Prostě jít do toho a věřit, že ta aktivita těch figurek vykompenzuje, že máte o věžku méně. Pozor, ano, ten černý má o věžku méně, ale přeci takovou věžku nepočítáme. Zrovna teďka, že by byla tím rozhodujícím faktorem v této partii, protože ta věžka nehraje, takže ještě stále nemáme o věžku méně a vytváříme hroznou hrozbu. Střelec na B5. Přišlo střelec na G5, šach a je zde na D3. Další figurka a další pěkná ukázka. Musíme hrát všemi figurkami, i když to teďka láká dát nějaký mat, ale pozor, rozdíl mezi hráči je v tom, že hrají všemi figurkami a v této pozici nehraje věžka. Věž na E8 vytváří pěknou hrozbu. Když bere E4 a dáma H1 mat. Takže kdyby ten soupeř hrál opravdu něco strašného, jenom aby ukázal tu variantu, když E4 a dáma H1. Takže to je hrozba matu, která tady je. I když má ten bílý o věžku víc, tak wow, není to nic moc. A teďka, kdyby ten bílý zahrál věž C1, tak se vás zeptám, jestli najdete mat za černýho. Jak černý tady zmatí bílýho? Je to mat za 3 tahy. Takže si to zastavte a ptám se vás, jestli najdete mat třetím tahem. Jasně. Dáma H1. Věž E4. A dáma G2. Jako, není to ještě mat, protože samozřejmě se tam něco představí.
Na druhé straně je to už úplně prohraný. Tady jsem si myslel, že to je mat, nepočítal jsem nějaké zbytečné představovačky. Takže omluva, ale nevadí. Aspoň jsme si trošku započítali. Po věž E8 přišlo ale věž A2, ale už nic nepomůže. Dopočítáte teďka mat 1, 2, asi čtvrtým tahem, když to černý vezme na D3. A to už je opravdu mat. Takže když to vezmete, jestli vidíte mat černýho. Takže když to vezmete na D3, a to je varianta, kterou ten Vladimír nezahrál, tak asi bych D3, dává smysl. Dáma H1, dáma G2 a věž E4. Takže něco takového tady bylo, doufám, že to bylo vynucené a že mě v komentářích nenapálíte něčím jiným, ale po střed na D3 je to asi vyhraný. Kdyby cokoliv nevyšlo, tak samozřejmě si tady vezmeme věžku a máme možná za chvíličku víc materiálu, ale Vladimír zahrál dáma H1 a teďka to jde taky do matu. Věž bere E4, dáma G2, dáma A2. Takže ještě jsem to trošičku zkomplikoval, on to nebude mat, ale bude to všecko špatně. Šach, šach a tady se ten Garry Kasparov vzdává, protože se vymění všechny figurky a ta koncovka je pro toho bílého prohraná samozřejmě. Takže na konci malá omluva, že se vám dával varianty, které nebyly úplně jasné. Na druhé straně každý propočet je dobrý propočet a každý trénink je dobrý trénink, takže co nás nezabije, to nás posílí a aspoň jsme si dobře započítali. Tak jo, jsme na konci. Doufám, že se vám tahleta partie líbila, tohleto video taky. Děkuju za každý like, komentář, odběr. A wow, pěkná partie dvou velkých šachových velikánů, která opravdu stojí za to se na ní podívat a mít radost z této hry. Mějte se překrásně. Doufám, že se potkáme zase někdy příště u dalšího snad pěkného šachového videa na našem kanále. A uf, to je dneska všechno, takže mějte se famózně a někdy příště. Čau, čau, čau.